Naším hostem je, jak jsem říkala, herečka Klára Trojanová ve Změně Jenův, je tenkrát ještě Polertová, také dlouhou dobu, ale už dávno tomu již, moje kolegyně z divadla Pod Palmovkou. Klárko, hezké dopoledne. Ahoj, Teresko. Já jsem fakt ráda, že se vidíme a po hodně dlouhý době. Já jsem taky ráda, že se vidíme, byť teda jsme každá v jiném studiu, což jsem z toho byla trošku roztrpčená, když mi to řekli, ale tak nedá se nic dělat, no. To je leckdo a většinou herečtí kolegové, jak jsme zvyklí na ten kontakt osobní. Ho potřebujeme. Ta Jenůfa, víš, o které jsem mluvila, tak to vážně je. Já neříkám úvody, tak jako abych je řekla. Ano. Já fakt ty tvoje oči vidím. A na to se chodilo. My byli taková ta nastupující herecká generace. Ano. Vy jste končili. Ano. No a to se sledovalo samozřejmě, kdo končí, kdo tam nastupuje. Je. A vážně to jako byl pojem. Tvoje Jenůfa byl pojem. A ještě jedna věc, tím musím říct. Co se hodně říkalo, na co se čekalo, na co se chodilo dívat. A to bylo, když jsi začala chodit s Ivanem, ano, Trojanem, poznámka redaktora Pod čarou, tvým budoucím mužem, že jsi mu na každou premiéru něco upekla a místo kytky donesla na jeviště tu upečenou věc. No. Je to tak, viď? Je to tak. Začala jsem to dělat velmi brzy a s tímto doteď. Vlastně no, bylo pár asi premiér, bylo, kdy jsem to nějak nestihla, nebo prostě to nějak nevyšlo. Ale já mu peču srdce, takovou bábovku ve tvaru srdce, protože takže nedostávají květiny a tenkrát mě přišlo jako trapný dávat tomu muži květinu, tak jsem si říkala, tak co, tak jsem mu upekla tuhle bábovku a vždycky jsem to pekla hrozně tajně, aby to nevěděl, dokonce byly krkolomné situace, kdy já jsem třeba byla někde na zájezdě, nemohla jsem na té premiéře být ani tu bábovku upéct, takže ji třeba pekla moje máma. Odvezla jí do divadla, tam to někdo přebral a dal mu jí, jo, protože prostě pro mě to bylo jako jasný, Ivan má premiéru, musí za každou cenu dostat srdce, i kdybych byla na druhém konci světa. Tak a teď už to peču sice jakože tajně, když má premiéru, ale třeba je doma a občas se ptá, co děláš, říkám nic. Tak my spolu hledáte trošku takovou hru, že jo? Protože neříkáme, že Ivan, když ví, že má premiéru a už teda, promiň mi ten humor, 150 let dostává k premiéře, ano, bábovku, jste spolu dlouho. Tak vy hrajete tu hru, to, co to pečeš, ale nic. Nic. A ty, co děláš? Já nic nedělám. Co bych dělala? Takže hrajeme takovouhle hru. Dělá, že to vždycky se jako zeptá a já říkám, já tady vůbec nic nedělám, já tady vůbec nejsem v té kuchyni. Když jsi řekla, že ji někdy přinese někdo jiný, to znamená, že si ne na každé premiéře mohla být. Ano. Nebo kolik jsi tak viděla, kolik ne, směřuje moje otázka. Tak to vůbec nevím. Těch premiér, jsme spolu 28 let, takže to vůbec nevím a já nejsem statistik. Já si věci nepamatuju. Bylo jich opravdu hodně. Mě spíš to, kdy jsi kolikrát jít spíš nemohla, protože asi chápu, že jsi spíš šla a nesla srdce, teda, ano, jak jsem pochopila. Ano, spíš jsem šla. A párkrát jsem nemohla. Tak no. Já bych tak tipla, tak čtyřikrát při čtyřech porodech si třeba nestihla premiéru. To nevím, jestli zrovna v době porodu nějaká premiéra byla. Něco tam vždycky bylo. Něco. Vím, že dva porody točil humoresky, takže tam jsme se museli vpasovat nějak mezi ty natáčecí dny. Dokonce jsme chudáka Pepíčka, teda druhorozenýho syna, porodili asi o 10 dní dřív, protože Ivan měl zrovna pauzu v natáčení a tak paní doktorka řekla, tak jo, tak to odrodíme. Aby u toho mohl být. Aby u toho mohl být, ano. A druhý dvě děti byly taky nějak mezi nějakým zkoušením, no prostě to tak těch hereckých rodinách je, no. Prosím tě, ten chudáček Josífek, to je teď ta velká filmová hvězda, jo, jenom jako, jak jsi to hezky řekla. Ano, ale nic nemění na tom, že chudáčkem zůstává. Tak blbě ptá, Klárko. No, víš, protože toho Josífka fakt všichni, my jsme se o tom i spolu bavili trochu do telefonu, my jsme z nich fakt všichni prostě odvaření a on je prostě kouzelný, talentovaný, krásný. Jak to vnímá ta máma? Já chápu, že nemůžeš o dospělém synovi nějak mluvit do rozhlasu, jako můj by mě asi za to vyprášil kožich, ale tam, kam můžeš, jako za mámu prostě. To musím říct, že jsem z něj kolikrát taky odvařená, jako... Ať už v plusu nebo v mínusu. Tak na mínusy se ptát nebudu, to bych mu jako budoucímu nebo začínajícímu už aktivnímu herci neudělala. Já jsem nad tím přemýšlela, já jsem jako samozřejmě čekala, že otázka na ty syny přijde, protože to se jako nabízí, že jo.
A tak vlastně já musím říct, že oni jsou všichni čtyři strašně milí. A vlastně hrozně hodný, každý je trošku jiný, samozřejmě. A čeho se teda velmi cením, že jsou velmi jako všichni čtyři galantní, tak ten nejmladší tomu je 9, tak ten se ještě do toho nějak doroste, ale jsou opravdu jako velmi galantní, ctí ženy, jsou velmi slušní a je s nima ze všema teda neuvěřitelná legrace. To teda musím říct, že máme doma opravdu jako obrovskou legraci. A že si sami ze sebe umíme tu legraci udělat a to soužití vlastně s nimi je hrozně fajn. Jako strašně se mi líbí, že vlastně z nich, z těch dvou dospělých teda vyrostly jako opravdu fajn lidi. No. Tak, taky to asi vidějí doma, tu galantnost nebo ten humor, ten přístup k životu, to přece asi se nějak tak, jako nemůže se okouká, proto musí být geny, ale tak vyrůstají v tom, že jo, asi. Patrně. Jo, určitě. Já jsem poslouchala kousek rozhovoru předtím, když jsem se měla do rádia, tak tam byl ten pan psycholog, mluvil o dětské agresi taky a tak říkal, že vlastně všecko začíná doma a že tam byl nějaký dotaz, co s agresivním dítětem a on říkal právě, že teď to bude trošku jako pro ty rodiče jako asi nepříjemný, ale že všecko vlastně začíná u těch rodičů a tak jsem si říkala, jo, asi teda to opravdu ty kluci taky jako vidí doma, jakým způsobem žijeme, jak se k sobě chováme a že tam asi jako hodně záleží, no. Ale já vlastně, jak to bedlivě poslouchám, tak mě to vede k otázce. Já nechci se vůbec dotýkat věcí, o kterých jsi mluvila i my spolu. Otázka těch depresí, ve kterých jsi byla. Nechci k tomu směřovat jako a priori k tomu. Mm. Ale vlastně mě to teď zajímá jako mámu, protože si představuju ty čtyři kluky, pátýho muže, tuším ještě psa. A vím, jaký jsou děti štěstí a láska. A ty sama o tom teď mluvíš, jak máš prostě humor. Tohle, zní to prostě nádherně. Mm. Je to tedy, nebo kdy to je v těch stavech, kterými se třeba procházela pomoc, anebo jestli se i stane, že to vlastně člověk v tom nedokáže tu pomoc vidět. Že to může být i naopak, víš, co myslím. Jak to jako člověk vnímá tu tak početnou rodinu, tu dřinu a to všechno, co to přináší. Jako myslíš, když je člověku fakt blbý, no, jo? No, když jako prochází pak tím horším obdobím. Tak to teda bohužel teď to musím říct, že to není jako v podstatě asi vůbec žádná pomoc, protože tam není pomoc teda opravdu žádná. Tam není pomoc nic. Tam si člověk musí pomoct sám, dohromady s lékama teda samozřejmě. A tam naopak všecko je jako velká přítěž. No. Já narážím na to, že lidi kolikrát znáš to zvenku, posuzují, a teď máte tolik bezvadných zdravých dětí, no tak co jste smutná, jo? Když to řeknu úplně primitivně, tak jako do jaké míry vlastně si to člověk může říct tu chvíli, anebo vůbec vlastně nic nezabere? To se člověk nesmí říkat, protože v momentě, kdy se to začne říkat, začne sám sebe ještě víc obvinovat, že je prostě vadnej, že jo? Že to prostě nezvládne, že o co teda tomu člověku jde, když má právě takovýhle velký štěstí a není schopný to jako přijmout nebo s tím nějak zacházet nebo nevím a přes nebo má takovýhle štěstí a přesto prostě je mu blbě, tak o co teda sakra jde, že jo. Takže to si člověk jako nesmí vůbec říkat tyhle věci. Děkuju Klárko, že tak jsem si toho měla chuť dotknout skrze ty děti, no je to. No, jsi dobrá, no. Ale tak, no, děkuju. Děkuju. Byly těžké chvíle samozřejmě, no. Velmi, velmi těžké, ale myslím si, že snad jsem z toho venku, řekla bych. To je dobře. To je myslím, jako pozitivní na závěr toho, než si teď dáme písničku. Jo. Michala Hrůzy. Pro máme, Emu. Ano, dobře, tak to jo. Pro Emu a i pro Kláru. Jo, na dvojce. Tak to jsme říkali, takže 5 chlapů doma. Ten pes je teda taky samec, jenom ať jsme u toho, samý chlap ano, doma. Ano. Tak já jsem zase vyrůstala v rodině, kde byly samý holky a pes Fena. Jo? Ten já mám ještě ano. K těm chlapům, to je jako velmi, velmi legrační, protože já občas jako říkám, tady je prostě toho
testosteronu, jako jo, někdy prostě ta energie mužská je jí tolik, ona je neviditelná, ale je tam. A teď říkám, běžte pryč na chvíli, jo. A teď si představ, že my máme toho psa, kterýho jsme museli před lety, už je mu 12, teď komu bude, nechat kastrovat, protože měl tolik testosteronu, že to prostě to jeho tělo nezvládalo zdravotně, takže prostě musela proběhnout ta kastrace. Tak já jsem říkala, tak pět chlapů a ještě psa, který má přebytek testosteronu. Říká, tak komu jsem co udělala? Tak on to možná měl z toho prostředí ten pes. A pak buď ráda, že se to stalo tomu psovi. Já jsem mimochodem ale k téhle otázce směřovala, protože právě u nás se tatínek musel stále vyrovnávat s počtem žen kolem něj. Ano. A tudíž jsem směřovala, jak ty se vyrovnáváš s testosteronem v tvém okolí, protože věci musí být v harmonii, to si pojďme říct. To znamená, ta ženská energie by měla být krapet vyvážena. Tak jak to děláš? Jak ji vyvažuješ? Komu můžeš si třeba pozvat čtyři baby na kafe? No tak to samozřejmě můžu. Já se hlavně nikoho neptám, že jo, jestli můžu. Jo. Já prostě si víceméně dělám, co chci, protože musím. Jinak by to nešlo. A zvu si je ne na kávu, ale na šampaňský. Jo, takhle to mám. Já to mám takhle, ale no, jak to vyvažuju? No, vyvažuju to takhle, ale musím říct, že většinou já nemám jako úplně potřebu to vyvažovat. Já jsem s nima ráda, i když to třeba doma někdy tak nevypadá, že na ně zvyšuju hlas, někdy i křičím, oni se lekají. No, ale já prostě, jak se říká, mluvila o té harmonii, tak já potřebuji mít harmonii nejenom ve vyváženosti třeba ty ženy, muži, ale harmonii i kolem sebe jako fyzickou. To znamená, potřebuji mít doma pořádek. A to se mi prostě s těma chlapama fakt nedaří. A já jsem zoufalá z toho. Já prostě třeba, jo, asi se k tomu dostaneme, ale teď kupříklad zkouším v divadle, ale měla jsem to tak vždycky. A já, abych se dostala k tomu textu, k tomu učení, já potřebuju si to doma vyladit, jo. Potřebuju mít doma uklizeno. No jo, ale to třeba někdy znamená, že se k tomu dostanu až večer úplně, kdy už jsem se všeho fakt úplně hotová. A pak ten text do mě úplně tak neleze, no. Takže tak. My se k textu určitě dostaneme. Já se právě těším na tu rovinu herečky, protože to je také věc, do které si přece jenom po nějakém čase zase znovu vstupovala, protože při tom počtu, který jsme vyjmenovali, to asi ani jinak nešlo. Ale ještě k těm mužům. Mýho tatínka se totiž ptají, jestli pochopil něco o ženách. Teď ti nebudu říkat, co odpovídá. Pochopila jsi něco o mužích? Jako víc než na začátku, než všichni ti muži přišli? No. Teďka teda trošku mluvím sama proti sobě a proti ženám jako to, ale mě je jich vlastně, ne líto, to je blbý, ale myslím si, že to mají opravdu v současné době hrozně těžký, protože my po nich něco chceme, třeba chceme, aby vydělávali hodně peněz a chodili do práce, ale ne zas až tak moc do té práce, protože by taky měli být doma a pomáhat. Ale zase nesmí pomáhat úplně moc, protože to už jako by zase nebylo dobrý. Že vlastně díky nějaký té emancipaci, která samozřejmě je logická, je důležitá, je to v pořádku, tak si myslím, že oni se v tom jako fakt ztrácejí, protože přesně neví, co my po nich jako chceme. A myslím, že to fakt jako nemají jednoduchý. A můj muž právě tohle se s někým o tom bavil a říkal, já jsem se těšil, až budu jako starý, abych zralej, že už budu vědět, co vlastně ta žena jako vyžaduje. Říkal, já se ztrácím mnohem víc než před lety, já fakt nevím. Takže myslím si, že to mají těžký a asi si myslím, že jim to nějak jako úplně moc neusnadňuju doma. Není to také vyvážení té mužské energie, že teď zkoušíš se ženou? Tak já nad tím takhle jsem vůbec nepřemýšlela. Já opravdu nepřemýšlím nad tím, jestli potřebuji něco vyvažovat nebo ne. Já tak se řídím podle nějaký intuice, pocitu a vlastně tohle
zkoušení tedy s kolegyní Míšou Badinkovou, kterou jsem oslovila, jsme letitý kamarádky, tak vlastně vzniklo úplně náhodou, protože já jsem hledala, nebo vlastně teď už nehledám, ale hledala jsem text, současný francouzský text pro dvě ženy. A tohle mi přistálo na stole a strašně se mi to líbilo a říkala jsem si, tohle by se mi líbilo hrát s Míšou. Tak, nejdřív byla Míša a hledali jste text, nebo nejdřív jste hledala text a až to četla, tak si řekla, to by mohla být Míša. Nejdřív jsem hledala text, to teda, já to řeknu celý, vlastně jak to vzniklo. Řekni to celý, protože on jako přistál mi na stole text, může být pro posluchače velmi zajímavé. Pečení holuby přímo do úst. Tak vlastně úplně celý to vzniklo tím, že já jsem kdysi hrála s Davidem Matáskem ve Viole krásnou francouzskou hru Noc po rozvodu, jedné francouzské dramatičky. A po letech, už je 12 let zpátky, a po letech jsem si říkala, tyjo, já bych si to chtěla zahrát v originále. A hledala jsem kolegu, který by to se mnou v té francouzštině naskoušel. No, ale... Českého kolegu? No, českého kolegu. Ano, tak to není malá výzva, Klárko. Ne, to se mi nepodařilo. A v rámci toho hledání jsem si říkala, tak zavolám Chantal Poulin, ta by mohla vědět. A potvrdila mi teda, že je to opravdu nedostatkové zboží. A říká, no ale poslouchej, když teda jako, tak pojď, naskoušíme něco spolu v té francouzštině. A říká, no tak to by bylo úplně skvělý. No a oslovila jsem dramaturgyně Davidského divadla, jestli by mi nepomohla teda s hledáním hry a ona mi svědomitě posílala různé hry. A přistála mi tam teda mezi nimi tahle ta hra, která ale nebyla úplně pro mě a pro Chantal. Navíc se mezi to ještě vmezeřil krásně můj kolega, spolužák zda můj režisér Jiří Pokorný, který řekl, já vám to napíšu, tu hru pro mě a pro Chantal. Mhm. Ale mně se tahle ta hra zrovna, která se jmenuje Chápeš to, strašně líbila a tak jsem si říkala, to chci mezi tím, než teda s tou Chantal to nějak dáme dohromady, doufám, že to klapne. Takže jsem si říkala, to bych ráda naskoušela. Takže takhle přistává na stole hra. Takhle, no mě takhle přistála. Takhle přistála. Takhle mě přistála. A tam tu vám tedy píše pan Pokorný pro tam, tu Chantal. Tam něco vzniká, jenom že tam teda... Tam něco vzniká, zrodí. Tam něco se rodí a doufám, že se urodí a doufám, že to klapne. No. Strašně by se mi to líbilo vlastně zahrát si jednak ze Chantal, ta krásná žena pro to a výborná herečka a zahrát si tu samou hru jako vlastně v té francouzštině a zároveň v češtině udělat dvě verze jedné hry. No. To jsem pochopila. Předpokládám, že verze ve francouzštině, tedy asi třeba kromě francouzského institutu, nebo kde byste to nabídli, a je nás pár francouzštinářů, kteří z duše rádi přijdeme, já se hlásím do první řady. Nicméně, to, třeba byste s tím i vyjeli, tak přece jenom jako asi byste to nechtěli hrát párkrát a zase tak frankofonní země nejsme. No to jsou ty moje nápady, jak říká Ivan, můj muž, říká, vždycky něco vystřelím, něco mě napadne a on pak jako, no a dál? Jak to bude jako dál? No to nevím, to se uvidí. A tak to já mám se vším. No, takže to byl takový nápad a hodně lidí se mi ptá, no a pro koho to budete hrát? To se uvidí. A doufám, no. Ale já myslím, že takhle to v životě má být. Ono se to uvidí. Se i uslyší. Bruno Mars, Klára Trojanová, herečka, náš dnešní host. Tak dvě hry má teď před sebou, tedy jedna pokud se napíše a druhou má rozeskoušenou herečka Klára Trojanová. Klárko, jen vlastně vsuvka, než se dostanu k tomu, co mám na jazyku. Po jak dlouhé době tedy vlastně to divadlo zase vstupuje? Já to od té Palmovky vážně moc neregistruju, na rozdíl od počtu tvých porodů. Takže před těmi 12 lety Viola jsme pochopili, tak bylo něco mezi nebo vůbec? Tam byla... To byla dřív, tam před těmi 12 lety jsme to ukončili, protože jsem že nějak porodila jedno, pak druhý dítě, teda třetí a čtvrtý, takhle. A pak byla taková vsuvka, když bylo to čtvrtý dítě, vlastně malinkatý, tak jsem zkoušela jednu hru v divadle na Broadway v režii Ondřeje Sokola a to se hrálo jenom velmi krátce. Byl to večírek? Ano, byl to večírek. Vzpomněla jsem si. Ano. A pak jsem zkoušela, a to bude tak
3 roky, možná už 4 roky zpátky právě s Jirkou Pokorným v Rubínu. Takovou strašně zajímavou hru, ale bylo nás tam, nevím, asi 7-8 herců, možná nedalo se to dát nějak jako dohromady termínové, takže taky jsme to hráli velmi krátce, takže jsem měla dvě takové vsuvky divadelní během těch 12 let vlastně. No to je poměrně vlastně velká pauza, navíc teď děláš ve dvou, s tou Míšou Badinkou, je to ve dvou lidech, to znamená velmi intenzivní pro jednoho člověka, je-li to dialog o dvou lidech. Ano. Jak se v tom cítíš vlastně? Přece jenom s tou pauzou. Víš, ten, je to jiný svět než doma. No, já jsem to teda dlouho vůbec neřešila. Já jsem byla hrozně ráda doma. Těch několik let, až vlastně poslední dobou jsem si říkala, a už mi to divadlo opravdu chybí. A takže tím vznikla nějaká iniciativa moje, že jsem něco začala hledat. A musím říct, že ten návrat je úplně krásný, protože mám teda kolegyni Míšu a tak mám teda úplně úžasného režiséra, na kterého jsem narazila úplně náhodou. A je to tedy tvůj muž, jak víš, Kuba. Mimochodem, já jsem mě byl jako doporučen. Ne mnou, říkám pro posluchače. Ano, ne. Někým úplně jiným a já jsem teda do té doby vůbec jako nevěděla, že jsi vdaná znovu a koho máš za manžela. Vůbec. A takže jsme se takhle s Kubou potkali a teda to je jako, nemám ráda to slovo, ale tady ho musím použít, to je prostě fakt bomba. To je krásný zkoušení, tak já doufám, že ho nesklameme, protože on je opravdu velmi inspirativní, velmi lidský, velmi vtipný, prostě motivující, je to krásný, takže... Takže ten návrat je fakt moc hezký. Moc hezká, to je i hezký, jak to říkáš. A já samozřejmě, ty jsi tu naším hostem, tudíž proto směřuju k tobě, jak se právě cítí matka, žena, která byla šťastná doma a je šťastná doma, to plně tomu rozumíme. Ale přece jenom, jak najednou se pracuje s textem, mají se učit texty, jestli ta hlava bere ty texty třeba hůř, nebo naopak líp, je třeba úplně odpočatá, čerstvá. Ne, třeba jinak jdeš k té roli, já nevím, víš, jestli se něco nezmění po té přeci jen pauze. Jo, tak člověk nabere nějaký zkušenosti. Já myslím, že jsem se jako i sklidnila nějak v tom, že to neberu nějak úplně, ne, že zásadně, to ne, to je blbý slovo. To jsem řekla teď úplnou blbost. Co se změnilo? Asi to, že jsem, řekla bych, že jak vyzrála možná. Že tolik nepanikařím, vím, že prostě to zkoušení má nějaké etapy, kterými se člověk musí projít. A text, měla jsem z toho hrůzu, že mi to do té hlavy nepoleze. Ono to samozřejmě neleze úplně, protože je to dialog jenom dvou lidí, tak učí se to jako těžko. Ale ku podivu to nějak jde a vlastně jsem zase nastolila ten můj učící režim, že se učím za pochodu. Jo, já nejsem ten typ, co si k tomu sedne a dvě hodiny prostě to do sebe drtí. Já to tak do toho koukám, tu přijde jedno dítě, druhý dítě, tamhle jdu s něčím zamíchat, tamhle si odběhnu do pračky, tamhle koukám na ulici, co se děje a tak, že za pochodu to nějak do sebe soukám. Myslím, že to je hezké propojení života a divadla. Povídáme si s herečkou a mámou Klárou Trojanovou. Tak já jsem velmi ráda, že Kláře Trojanové, herečce, našemu dnešnímu hostu se líbí Šrouby do hlavy. Patrně už je má z téhle písničky, viď? Mám to doma hrajou. Jo, náš nejmladší syn je takový hodně muzikální a kromě toho, že povinně teda dělá nějak klavír, snažíme se, tak ho strašně baví bubny a má učitele, bubeníka, jednoho z našich nejlepších, Buddy ho zbořila ze skupiny JAR a z různých jiných a
David Koller, tím, že ještě k tomu zpívá, k těm bubnům, tak je jeho obrovský vzor. Takže Lucie u nás doma jede furt dokola. No a tím jsme u tvého velkého vzoru na závěr. Prosím tě, už jenom jako humor, neb se budeme loučit, ale já to ano. V tom úvodu řekla, nemohu to nedopoentovat. Proč ty chceš být na stará kolena, až budou stará, jo? Ne teď. Merička Rosulková. A jednak ještě další věc, jestli vůbec myslíš, že ještě někdo pamatuje na Meričku Rosulkovou, krom úplně starých, jako staré generace. No tak krom staré generace asi ne, asi mladší generace znát nebude, ale to nevadí. Marie Rosulková byla výborná, ona hrála ty potěuchlý báby, prostě byla tak jako, opravdu dělala to, tak jako zlobila. A mně se to strašně líbí, já to dělám doma, já jsem strašně ráda potěuchlá, strašně ráda si z lidí dělám legraci, vyvádím jim různý prostě nepřístojnosti. Já mám strašně ráda ironický humor, sarkastický humor, i vůči sobě. Jo? Ze mě, když se někdo dělá legraci, tak já jsem úplně prostě v sedmém nebi. Takže tohle se mi líbí. No. To by se mi líbilo. Musím už úplným závěrem říci, že to pamatuji, když hrála Klára Amadea s Jiřím Bartoškou v divadle pod Palmovkou Konstanc, tak mu vždycky při jeho výstupu všude schovala jeho cigarety, ale roztrkala je třeba do květináče, do kapes. No a úplně, že a on je potom hledal trpělivě každé představení. No a víš, co mě dělal Jirka Bartoška, když jsme se potkali na jevišti, tak mě, máš pět vteřin. Tak mě řekl nazdar pošťačko, pač já jsem vyučená pošťačka, že jo, on mi od té doby říká pošťačko, takže tak. Tak moje milá, to bylo na těch pět vteřin úplně krásný, já bych poslouchala klidně ještě 3 hodiny, tak doufám, že si to někdy zopakujeme, budeme pokračovat s Klárou Trojanovou. Měj krásný den, Klárku. Díky, naslyšenou, ahoj. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.